poolside. Takže čus, vidíme mě Skorpice, dneska jsem si připravil hru Iron Mech. Ale nejsem tu sám, jsem tu s kamošem, představ se. Zdar. Tak, já vám ukážu jenom obchod, to budou takový úvodní keci, zase prostě je nudný. Tady vidíte jednotky, které si můžete koupit samozřejmě a dát si je do své výbavy, pak tady máte Ultimate, konečné jednotky, to jsou strašně OP, vybírají strašně hodně. Tak tady máte Iron Mechy, to jsou vlastně ty kosmetické doplňky. Ultimate, zase finální jednotky, tady to vidíte i ty piloty, k tomu ještě. Tady zase piloty, jenom ty normální, ale jsou to i tady ti. Náhradní díly, tady můžete si dát, vlastně to jsou takový předměty, to si dáte na svýho mecha nebo do něj a vlastně vždycky to má nějaký bonus, ale má to i vždycky háček, má to, to vlastně i postihy. Takže tady vidíte i, jak se to jmenuje? No prostě ty nejvíc vzácné, ty růžové. Pak tady máte předměty, tady to třeba si můžete koupit. Já jsem si to nečet a ostatní takový nesmysly, který za vámi můžou lítat a td. Tak, můžeš mě pozvat? Pozvi mě. Tak jo, já mám toho, ty si bereš toho, jo? Jo. Klasiku, základ. Dobrý. Já mám taky ten úpadek. Úpadek je vlastně nedodělaná mapa. A ty jsi to nastavil proti sobě nebo proti botům? Versus. PvP. OK. Budu se krotit, pokud možno. Tak. Tuto mapu jsme ani jeden nehráli. Hrál jsi? Asi šestkrát. Aha, tak já ani jednou, dobrý. Nalevo od tvé bejsky jsou miny. Jo, dík. Dík za info, tak. Protiletecký. Jo, pohoda, já stejně jsem na zemi, takže to máš jedno. Tak a tady vidíte, že už já kupuju nějaké jednotky, základní. Ale já nejdřív se tady opevním a pak až půjdu do útoku. Jak to uděláš ty? Proč máš německou vlajku? Nevím, proč nám to dalo. Vybral jsem německý server. Mají nejmenší... To jmenuje FPS. Prostě lagy budou s nima malý. Pohoda. Tak já nakoupím tady toto. Tak a já se tam podívám, co mě tady čeká. Než pošlu jednotky na skázu. Tak, já si jdu pro ně a taky je pošlu už. Tak, ale já nakoupím mi nějaký ty hovara. Co jsi vzal za jednotky? Však uvidíš. Ty, který mě rozmaznou hned, nebo ne až tolik? Úplně hned, ne. Dobrý. Půjdu se k tobě podívat na návštěvu. Proč? Jako jenom svým hero nebo i s jednotkama? No čau, věc, si neměl dělat. Fakt ne? To by to nic nedělá, že? To by. Ne, vypadni. Neoxiduj. Ano, rakety jdou se střelovat, ale ne, energie došla. No tak vypadni. Ča! Já si tady musím doplnit životy. No, tak díky, nám vypadni. Tak, já se tady zabezpečím hlavně hlavní bejsku. Tak, a já valím už tady. Lak, taky se ti to teď trošku kouslo? Ani ne. Tak my... Bude vadit, když jim ukážu takový menší trolotrik. Jak zabít nepřátele a přitom nemuset ani jednou vystřelit? Mě zabili miny. Tam to, co jsem udělal já tobě minulou hru? Ne. Tak nevím. Nepošlu žádnou jednotku, ani si jednou nevystřelím. Ty dáš hack, ne? Ne. Jaký hacky? Já nevím, tak jako... Podvodníku jeden. Já a podvodník, ježi, teď jsi mě urazil. To je dobře.
To jsem rád. A jak to myslíš? Uvidíš. Tak já už dělám můj Armageddon. Asi víš, co to bude? Předpokládáš to? Co tam děláš? Ale funguje to jenom v této mapě. A co to je? Pošleš letecky, anebo proti mě poštveš ty miny? Jo, ty miny. Akorát ty jsi nebyl u bejsky, škoda. Kdy oni ubírají strašně moc? Jo, a oni ale jsou pomalí. Já je nechal navádět se na mě a letěl jsem do tvý bejsky. Jo, a pak jakože, aby mě zestřel, že by si uhl. A pak proletím skrz tebe a oni do tebe narazej. Jo, takhle. A nebo budou prostě pronásledovat mě. Jinak řečeno. Když tady je jednotek zase neutrálních. Teda jsem dobej typ, nevadí. Odemkl jsem mi hovadu. Hovado. Tak jednotka, neznáš? Vžim. Znám. Bohužel. Snad to přežije. Co zas? Já? Co jdeš zkoušet? Nic. Když ty tady to říkáš, tak to nikdy není dobrý. Chceš-li to moc, tak moc vědět, koukni se do mý bejsky a pochopíš. Dobrý, tak já jsem tak koukný. Jen tak decentně. Kde je tvoje bejska tam? Nekousne mě nic. Mám tohle základna. Dobrý. Ačkej. Jop. Kolik jsi tam těch tanků dál, prosím tě? Trojka. Ne, mini! Já jsem se neměl zastavovat na nakupování. Aaaa, teď za mnou jich letí! Bože! Zestřelte to. Dobrý, už to zestřeluju pomalu. Myslím, že do toho nešijou. Jo, mají jednotky, jo. Když mě to pro nás jede, tak do toho jdou. Honzo, takže... Teď zkusíme, jestli už to k tobě dojde. Ty mě když mě úplně rozdrtit, jo? Počkej, já se ti takhle zeptám, ty jdeš na hlavní, nebo? Já udělám jednovlnový útok. Ty jdeš na hlavní. Až dodělám útočnou jednotku. Pojď si se mnou hrát, já si taky s tebou hraju. No já předtím ještě obsadím všechny stavby. Ale takhle mě necháš chcípnout na to. Když to by stačí jenom to udržet. Jenomže to je pro mě nuda. Ty rád udržuješ, já radši vyhladím. To je na stylu hraní, že už pak. Každý má jiný styl. Tak protože ty pak budeš mít dělat co, aby si sám se zadržel, no. Když budeš zgebat vlastně sám. Já nech tu hlavní bejsku. To bude nakonec. To se ke mně blíží, jo, tady ti to malý šurové. Pohoda, jsem se, že už ty. Ale mám jako taky dost silnou obranu, aby si myslel. Tak jo, konvoj je připraven. Počkej. Vydrž. Ještě ho neposílej, já se tam jdu podívat. Máš dvakrát větší asi. Tak jo. Hopla. Kam půjdeš první? Pojď první tam, kde je více jednotek, ke mně. Si chceš zrušit. Se nedají nějak... čovec. Jo, tak ty chceš.
Počkej, čím jsi mě rozmaz? Že by primárním střelama jenom? Víš, to Striker je letecký stíhač. Vím, ale jakože z něj tak hned roz... Takže hlavně já mám bonus poškození čistě proti Airům. Po zemním stojí za prd, ale vzdušný ho neporazíš. Pokud nestojíš nad bejskou. Tak pojď na zemí, battle, na to jsem já dobrý, s touto postavou. Da-di-da, da-di-da. Dej si nějak poslat, aby mě následovali, asi ne, co? Přeleď nad nima a drž při tom, jo, co... Jo, já vím, to... ale jako aby mě následovali, aby šli kam já jsem ne. To jako vím, že to trvá, ale... Ty jsi zabral tu bejsku? Co se snažíš? Aha... Dobrina. Hně. Prdele, pojď na zem! Nejsem sebevrah. Ty máš odolnou jednotku, která je země vzduch, já jsem jenom proti Elirům. Počkej, ale ty máš tam tu, když jdeš na zem, tak vlastně nemáš nic nastřelného, že? Mám. To jenom sice mlátíš. Můžu střílet, ale neubírám nic. Pojď na zem. Pojď ty nahoru. Já jsem na zemi, to je moje teoretorium. Mě to nevadí. Je, došli mi, mi stavění. Ty kolik máš tých hovat? Ah! No tak nic, no. Jen pár a mimochodem to tě střel shooter, ne hovado. Konečný jsou ty Kolik máš tých konečných? Já mám jenom jedny a to jsou ty boomerové. Mám dělat boomery a zase vyhrát jak minule? Dělej si co chceš. Tohle už nevyhraješ. Možná, zase ti to lagnu, až ti to celý spadne. Předtím. Snížil jsem grafický detaily na minimum. Tak nic. A vzal si jednotku proti boomerům. A to je co? To je odstřelí z dálky? Jo, ten shooter. Jaký shooter? Ty boomer... ty myslíš ty snipery? Jo. A proč zrovna ty? To je hezký. Ale tak jak já se mám bránit, to je moje taktika. Na tobě. Něco mi obsadilo budovu. Co zas? Já jsem nic neposílal. Ukáž, to jsem tak strašně poslal. Klasický NPCčka. Já nic neposlal. Ale teď jsem něco poslal a to bude válka nebes, tyjo. Kapture. Hello! Jsem dole. Mhm. Dobrý, no. Ty jsi všechny zdevastoval? Jo, zapomněl jsem zmínit. Jenom na začátku stojím za prd. Až když mám velký level, tak to ubírá. A to není začátek? No, jelikož už je 11. minuta, tak to určitě není začátek. A ty... Dobře impulsivo seš, hej. Konvoj, atak. Přemýšlím, jak nějak se bránit kvůli tobě. Měl jsi dělat obranu u hlavní bejsky. Teď ti útočí... Teď jsem poslal i konvoj. Tam ten, který stál před tvojí hlavní bejskou? Aha. A to nebyl on, co jsi na mě poslal? Ne. To, co na tebe šlo, to bylo obsazovat. To byla obsazovací horda a k tomu jsem poslal ještě útočný konvoj proti bejsce. No jako bejsku mám docela dobře. Tudíž tohle to obsadí tady ty ostatní okolo. Nech mi jednu, ať je to zajímavý. A to hlavní ti teďka půjde do bejsky rovnou. On mě to začne zabíjet. No já vím, co udělám, možná. No dobře. Čau, pojď za mnou. Tam za tebou překvapko. Jo a jaký minu, kterou se střelím? To nic, no. Jsem zkusil. Ano, zkusil.
A selhal. Ale jo, mohl bych tě ještě chvilku trolit. Ti ubírá nic, ty jo. Mě devastuješ za pochodu. Kde máš všude ty snipery, že mě to takhle sundá? Mají hodně velký dostřel. Jenom decentní. Si ho si taky koupím jako. Ty základní stojí za prd, že? Já nevím. Bude vadit, když budu trošku trolit. Nech mi jednu. A pojď mi zničit hlavní bejsku, ať mě to nezabijí. Ono tě to nezabijí, já jsem ti jednu nechal, jak si chtěl. Jo, nech a pojď do mě. A je to zajímavý, ať mě to nezabije sama. Jednu nech. Pojďme sem do matky. Co tam máš zase? Mě zajímá. A ty máš ty opraváře? Já nemám ale ani jednoho. To je ten věp. Já jsem si je vybavil, protože předtím jsem je neměl. Takhle, víš, že to je strašně škaredý. Jsem se zatím ani k ním nedostal s mým levelem. Jako daj se koupit, ale lidi znovu upravujou. Jsou lepší až pak ty. Útoč na to, ty malí panáčkové, který se spavnejou, automaticky ti to obsadili teďka. Bá! A jdu to zabrat. A ty vypadni. Ty vole, co to? To je... Jo, já na něco šetřil, ale vyprd jsem se na to a koupil jsem si místo toho tuhle blbost, na kterou jsme koukali oba v obchodě. Neříkej, že to je ono. Ano, to je ono. A to mě tak roztrhalo, jako hero-a. Já jsem ti říkal, že to nebude dělat tuf, puf, puf, ale ratatatata. Hej kámo, odvolej to. To dává za 52 jednou radou. Odvolej to, říkám. To jsou trolovy jednotky. Trolovy? Dobrý, ale já to zničím, ale. Pochopce. Tak mě sundej no, ať to neprodlužujem. Dobrá tedy, už tě nebudu tolik trápit. To není trápení, to je učení, tyjo. A tak. Tu bejsku nechat mě nezabije. Tak moc. Řekl jsi, abych tě sejmul. Jo, ale hlavní bejsku, ale ne tam tu, na hlavní bejsku, čistě. Takhle jsem to myslel. Já to taky poslal všechno se vším. Kompletně celá mapa, plus hlavní pejska instantně. To co to je za opravá, že ty jo? Nějací OP. Šup jeden, jo, to zatím jde, to zatím jde. Ne až tolik, nej. Ach jo. Bum, jednou jsem bouchl, jo. Konec. To byla nuda. Nuda? Tak. Já myslím, že by to pro něčeho mohlo stačit, kdybyste chtěli třeba další, aby jsme byli spolu, nebo proti někomu, nebo čistě proti botům, ale když já hraju tady proti Black Lotusovi, tak vždycky prohraju, takže... Jednou jsem vyhrál, že? Jo, vylagoval jsi mě ze hry, to nebylo hezky. Teď ti spadl mi krak. Hej. Vím, spadl mi krak a ty jsi mě vylagoval ze hry. Tak jak se měl vidět, že ti to spadne? Dobrý. Tak se prostě trošku poslal více jednotek, no a...
to neunes. Ale to je jedno. Když já myslím, že by to pro všechno bylo stačit. Že jo? Zdar. Tak jo, takže čus, vidíme na skorpice.cz. Takže čus, vidíme na skorpice.cz, dneska jsme si pro vás připravili hru Ironmech. Ale nejsem tu sám, jsem tu s kamarádem, představ se. Zdar. Tak, vidíte, tady máme obchod.